Dnes, 11. novembra, si pripomíname Deň vojnových veteránov. Deň vďaky a úcty tým, ktorí bojovali za našu slobodu, ako aj tým, ktorí ju chránia dnes. Vlčie maky sú symbolom ich odvahy a obety a nezabúdajme na tých, ktorí slúžili a slúžia aj dnes. Na polích flanderských vlčí máky kvetou, tam mezi kříži řada za řadou. Zde hrob je náš, však mezi červánky, na nebi modrém slyšte skřivánky, když dole kanóny tu svoji píseň řvou. My mrtví zůstaneme a je to možná zdání, že včera žili jsme a byli milováni, když nyní ležíme na polích flanderských. Náš boj teď jiní převezmou, do vašich rukou vkládáme teď svou. Hořící pochodeň a vy ji neste dál. Kdyby vám uhasla, vzpomeňte na náš žál. Když rozkvetá lán maků červených, my spíme dál na polích.